když náš spojenec ve vážné situaci požádá o pomoc, máme mu víc říc. Proto Česká republika přistoupí k vyhoštění třech pracovníků ambasády Ruské federace. Hlavním důvodem je fakt, že útok nervovým plynem na území cizího státu ohrožuje civilní obyvatelstvo a ukazuje na brutálnější způsob špionáže, než jsme dosud byli zvyklí. Pro evropské státy je nepředstavitelné a neakceptovatelné, že jiné státy operují s takovými látkami na evropském území. Rusové překročili veškeré hranice, když řekli, že jedovatá látka novičok mohla pocházet od nás. Je to naprostá lež.